Teď to jede. Klapka. Klapka číslo 3. Jdem. Cena 322 bylo v 16. Ty jsou jednonožní. Stop, klapka. Znova. Jedeme za 3. A říkám jaká? Jdem. Klapka. No, já nevím, jak se to říká. Neumím to. Číčí, po druhé. Akce se říká. Po druhé. Většinou, že potřebuješ tak večer. Akce. Stop. Zase ho. Klapka. Znova. Znova, klapka. Počkej, začínáme za 3. Já když jdu do práce, tak prostě já mám nedělu večer. Akce. Já většinou nedělu. Stop. Klapka. Fakt to nedělá taky zaměstnání. Ještě aspoň 2 ho dělat. Sedeme to naposledy a když tak to dneska zabalíme, jo, doděláme to zítra. Klapka jede. Cigára. 3. A já mě poslední 433 po čtvrté. Akce. Nic, doděláme to zítra, světla, zasnou. Na svačinu.